zdár, zdár, ty vál. Ej, tak to byla jízda, to ti teda řeknu, jako. Jestli to mám s někým rád, tak s tebou, ty. Jo, přesně, jak jsme tam jeli po té D1, ty vole, jak to tam houpalo, viď, jo. A měl jsi ty čičinky po stranách, jo, a dělali. Jo, jo. To byla nádhera, ty vlali, vole. Jo, to jsi řekl přesně, ej. Ty vlál, teď jsem byl... Ty vole, dneska v práci, vole, to bylo peklo. Jo. To zase byl v soudní síni, vole, jako já se na tu pravěčinu vyjebu, vole, ti to říkám. Ale víš co, mě už ta ornitologie taky tak nevzrušuje, jako kdysi. Jo, jo, vole, to jsou samé zákony, vole, jsou takové píčoviny, vole. Ptáci už nelítají tak, jo, jak já na D1. A já ti něco řeknu, vole, jako já jsem dobrý obhájce, vole, dobrý. Jo, jestli je někdo dobrý obhájce, tak jsi to kurva, ty. Jo, počkej. No prdele, zase někdo volá. A, vyřeš to rychle. Kurva, zase z práce, vole, já to nebudu dělat, vole. Ahoj. Ne, já zítra nemůžu. Tak to odložte. Normálně to odložte, jo? Já prostě zítra nemůžu. Víte co, já vám potom zavolám později, jo? Tak jo. Naschledanou. Ty vole, dobře si je poslal do píči, ty vole. Ty vole, neuvěřitelný, vole, tak rozumíš, vole, oni mi je volají, vole, zrovna když jsem na mašině, jo, vole. Jde vidět, kurva, kdo je šéf, promiň jenom. Jo, co? Ty vole, žena. Ano, miláčku. No ahoj, Beruško. Na rybách. No, žížalky. No ty jsi taky moje žížalka, jo. Jo, nechal jsem to sušit. Na balkóně. Vytáhl jsem myčku, ano. Já tě taky miluju. No, pomazlíme. Papa, ahoj. No, taky pusinku, čau. Ty bičo, nevidět, kdo doma nosí gatě, vole. Přesně tak, vole, to ti musím říct, vole, že jí máš jakoby hodně skřípnuto. No, mám ji takzvaně osedlanou jako tady těch krásných 100 koní, vole. Dobrý, dobrý. Hej, víš co, tak já valím dál. Jo. Jebat manželství. Co? Jako vždycky, dvakrát žetička, po půl litru. Víš co, já jsem se rozhodl trošku jakoby změnit jako recepturu. Já si dám, jako víš co, Jim Beam Bourbon. Pojď mi. Yeah. Čau Samaro, dáme si dvakrát Jim Beam Bourbon. Dobrý den, já se omlouvám, ale to nemáme. Můžu nabídnout něco jiného? Jo, aha. Tak to si dáme vodu asi jenom. Dobře, perlivou, neperlivou? Ne, určitě neperlivou, my se snažíme přestat. Mm. Mě to nadýmá. Mm, dobře. Mm. A jenom se zeptám, máte prosím vás nějaké kapky? Protože tady Šimonovi není úplně nejlíp. Jak to drncá ta motorka? Bohužel to taky nemáme. Nevadí, tak se vykakáš někde v příkopu, jo? Aha. To se zase sperem, co? Ty krávo, to bude party. Nazdar, nazdar. Čau, draku. Ty bláho, to zase bude jízda, co? Celá silnice nám bude říkat, pane. Hej, tak jako je, teď jsi to řekl úplně jako, hej, přesně. Ta silnice bude mít nás, ne my. Jo, hej, víš, kdo je tady trháč asfaltu? A ty. Malíšek na to nevadí, když tak příště. Počkej. Mě vyrušil ten telefon. Vyřeš to rychle, stručně. Kurva. Zase ta tvoje kurva. Ahoj, miláčku. Ne, já jsem s Jaroslavem. Teď? A my chceme na motorky. A co se stalo? Tak já to vysaju zítra. No, dobré. Tak jo. Hej, musím domů, no, jako. Jasně, já mám pochopení pro všechno. Jasně, pořešit nějaký věci, víš, co se jí tam, vole, rozmrdala pračka, potřebuje opravá, že? Chyt za správnej hasák. Jo, hele, tak jo. Tak jo, čus. Hele, vezmu si mašinu, jo. Jo, já jsem ti dofoukal kola, je to tvoje. Díky.
Tohle je zdízí strop, ty vole. Tak čus. Čauky, čauky. Má názor ten kluk. No nic, jdu si koupit myslitečinku.